Krásný den, začíná Express Hradce Králové a i dnes se podíváme, co se děje v našem městě. Hradec Králové dlouhodobě patří mezi obce, které velmi dbají na podporu a rozvoj sociální oblasti. Nejen za tyto činnosti si Hradec opět vysloužil titul Obec přátelská seniorům. S titulem město získá i dotaci 2 miliony korun. Penězi chce podpořit aktivní a zdravé stárnutí seniorů. Hodláme ji použít na různé kurzy, které seniory zajímají, na zlepšení počítačové gramotnosti těchto lidí, protože tato věková skupina někdy má s počítači problém, někdy k ní má až zbytečný respekt a podobně. Prostě chceme je použít tak, aby seniori mohli říct, že jsme k ním ještě přátelštější. Radnice podporuje projekty pro seniory už několik let. Chce je vzdělávat a rozvíjet mezigenerační komunikaci. To spojuje třeba vzdělávání seniorů v rámci základních škol, kdy vyučujícími jsou právě žáci 8. a 9. tříd. V dubnu rada města schválila správce stavby fotbalového stadionu. Vysoutěžená firma ale nakonec odmítla uzavřít smlouvu. Rada v polovině června doporučila uzavřít smlouvu s druhým v pořadí. Zastupitelé správce stavby schválili a přípravy na stavbu fotbalového stadionu tak pokračují. Před divadlem Drak byla instalována socha Dlouhý, široký a bystrozraký. Ocelová socha 3 pohádkových bytostí se do města vrátila po několika měsících restaurování. Jejímu slavnostnímu odhalení v první polovině července budou ještě předcházet dokončovací práce, včetně speciálního nátěru. Od 1. července došlo k dalšímu uvolňování vládních opatření. Tou nejviditelnější změnou je konec povinného nošení roušek v uzavřených prostorách s výjimkou míst, která se nacházejí v epicentru nákazy. Při návštěvě hradeckého magistrátu nebo jízdě městskou hromadnou dopravou už nemusíte mít zakryté dýchací cesty. Přesto je ale návštěvníkům úřadů, vozů veřejné dopravy a dalších míst, kde dochází k vyšší koncentraci osob, doporučováno, aby stále dbali na hygienická doporučení. Hradecká radnice uctila památku Milady Horákové a před magistrátem vyvěsila černou vlajku. Město se tak připojilo k celorepublikové iniciativě Milada 70, zavražděna komunisty. V sobotu 27. června totiž uplynulo 70 let od vykonstruovaného procesu s touto českou právničkou a političkou, která se později stala symbolem odporu proti totalitě vládnoucí komunistické strany. Město Hradec Králové pravidelně podporuje turismus ve městě. Pro tento rok si přichystalo projekt se symbolickým lvem Gustíkem. Turistická sezóna se letos zaměří převážně na rodiče s dětmi. Destinační management Hradecko pro ně vytipoval atraktivní místa ve městě a jeho okolí, která rozdělil do různých kategorií. Je tam třeba kategorie za poznáním i hravě, nebo je tam kategorie plavky sebou, když je venku hezky, nebo když prší. Je to rozděleno tady takhle tematicky, pak je tam tedy i kategorie za humny, což znamená to Hradecko, to blízké okolí. A vytipovali jsme opravdu atraktivity, které mají nabídku pro děti. Zahrnuta jsou i místa pro širší veřejnost, jako je třeba zámek Karlova koruna, který má své klasické prohlídky. Zároveň je mezi nimi ale jedna, která je cílena převážně na děti. Tváří tohoto projektu je symbol Hradce, tedy lev. Gustík je nám velmi sympatický, začíná na písmeno G, což je písmeno ze znaku města, původně tedy Hradec, a hledali jsme vhodné jméno, no těch jmen na G není příliš mnoho, ale Gustík nám přišel sympatický, v minulosti se používal Gustav, tak jsme to trošičku zjemnili. Návštěvníci dostanou brožuru a leták, který slouží jako soutěžní karta pro sbírání samolepek v různých atraktivitách. Ty budou k dostání ve všech informačních centrech. A jsme na samém závěru Expressu. Já vám děkuji za pozornost a už za týden se těším na viděnou.